Ahoj, já jsem Naty. Ahoj, já jsem Lia. A my vás vítáme o našeho podcastu s názvem Patálie, ve kterém se bavíme o různých životních patálích, snažíme se vás pobavit, ale zároveň vám před něco hodnotnějšího. A dříve, než se pustíme do epizody, kterou pro vás máme dneska připravenou, tak, jelikož jsme o tom v té předchozí epizodě ještě nemohli na 100% mluvit, tak teď už můžeme a konají se Patali Live. Je to tady Je to venku. po dvou letech. My jsme, my jsme to trošku nenačasovali, co se nahrávání týče, protože jsme prostě opravdu nevěděli, kdy budeme mít jaký informace, kdy to všechno bude moct být potvrzené. A vyšlo to na den, kdy jsme vydávali poslední epizodu na YouTube a na Spotify, na Apple Podcast. Ale vstupenky jsme vám dali do popisku, takže nám nemůžete říct nic. Máte číst popisek. <laughs> Každopádně teď momentálně, když to nahráváme, tak ještě zbývá posledních pár lístků konkrétně. 13. Momentálně. Momentálně je to 13. V pátku kolikátýho je? Dneska je 19. V pátku 19. srpna zbývá 13 stupenek. Takže pokud to, to, vydáme, tak doufíme, že ještě budou, ale může se stát, že nebudou. Tohle to bylo z naší strany trošičku takový... nepodchytnutý. No, ale zase, jak říkám, když jsme, my, vlastně jako přednahráváme ty epizody dopředu, tak, tak vycházíme jako bez toho aktuálního dění a zase jako týzovat jsme vás úplně nechtěli na to, že něco se chystá a že to bude zrovna tohle, to jako že stay tuned, ale, ale chtěli jsme to prostě kopnout ven až do momentě, kdy máme fakt jako všechno setnutý. Což mě krásně navádí k tomu, že právě pro tyto případy musíte sledovat naše Instagramy, Lia Rampla, Natalia K., nebo podcast náš společný, Patalie. ne, přesně tak, uhum. nebo náš společný Instagram podcast Patálie, kde opravdu se uh, informuje nejvíc o takových věcech. Informujeme tam i o tom, když sbíráme materiál pro, do epizod, pro vaše nějaký příběhy. Takže i kdybyste byli sebe menší fanoušek Instagramu, ale pořád s nám profil měli, tak věřte, neříkáme to jako story, že já my jsme víc followers, ale co se týče toho podcastu Patále, tak tam je prostě všechno a zároveň to jako nespamujeme kravinama, takže by vám to nemělo nějak jako překážet. No a podle mě, momentě, kdy vychází tato epizoda, tak už jsme skončili s balíčkem, nebo ještě ne? S jakým balíčkem? Hero Hero? Ne, ne? tak počkejte. <laughs> Máme posledních pár dní do Hero Hero za 4 eura euro je furt docela nízko, takže se vám to vyplatí. A hlavně ještě jednou zúraznuju, pokud si koupíte teď kon Hero Hero za 4 eura, jednak máte přístup ke všemu obsahu, který jsme tam kdy nahráli, máte uh, nadále, budete platit měsíčně 4 eura a ne 6, na kterými to potom budeme zvyšovat, takže je to strašně výhodný. To už jsme vám říkali, ale ještě to zmiňujeme a navíc každý měsíc děláme livestreamy, kde se s váma bavíme, je to víc takový interaktivní a a tak, takže konec komerční přestávky a asi se můžeme pustit do dnešní epizody. Já bych ještě možná k tomu k těm patálím live řekla, že mi přijde fakt neskutečný, že to není ani týden, co se ty lístky prodávají. A už teďka vám vlastně musíme říct, že jako zbývá třináct stupenek a pokud ještě, jako jestli vůbec, když vy na to v neděli koukáte, takže bych chtěla všem strašně, strašně, strašně moc poděkovat, že opravdu o to ten zájem je se sejít a poznat se tváří v tvář a dát nějaký ty drinky spolu a tak. Takže já jsem extrémně natěšená, fakt se na to nesmírně těším a myslím si, že to bude opravdu ve prostě den, na který nikdy nezapomenete. <laughs> a zároveň to bude den, na který asi já nikdy nezapomenu. A už teď konci asi budu muset dělat nějaký retorické cvičení a zkoušet svoji trému a <laughs> tak, protože myslím si, že budete mít jedinečnou příležitost vidět um, krabí kaliju. No, jako, fakt se toho trošku bojím, že to přijde. Já, já se toho bojím uh. také, protože ono samozřejmě něco jiného je, tak když se je takhle ve studiu s koukat se do kamery, případně na sebe třeba a něco jiného, je takhle se mezi před stovkou lidí, jo, ono pro nás tím, jak je to jako první akce, tak prostě těch sto lidí i tak jako je, je prostě pro nás mm. hodně a naštěstí tam budeme mít teda kamarádky, jo, jo, takže jo. jsem ráda, že aspoň tam budeme mít nějakou tu jako oporu prostě k tému, na kterou se třeba můžeme podívat no, mě dobrý, nic <laughs> budeme tam mít sebe, jo, takže jako je to, je, to, je to strašně takový zvláštní, ale taky se na to extrémně těším a a vlastně úplně si představu, až ten den bude probíhat a, a já se hrozně bavím mělý věc, že jak budu nervózní, tak budu chlastat. A že se rozchlastám a božeru se ještě před tou šestou, než to začne. <tějí> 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 Takže pak bys měli patali s opilou na ty. To, to bylo... za všechny peníze, podle mě. Hmm, ale ono, podle mě, tím, že plánujeme potom ještě afterparty, na kterých jsou teda teď už stupenky vyprodaný, tak uh, tam si myslím, že tam si všichni jako na ty after určitě ťukneme a, a ne, jednou. Jo, bude to super, bude to super a na všechny se moc těšíme. Ještě mi napadá, protože mi pochodili zprávy, jestli neplánujeme udělat něco v Brně a okolí, nebo v Brně teda, protože pak Ostrava Olomouc a tak jsou víceméně okolí. A momentálně to v plánu nemáme, chceme vyzkoušet Prahu nejdřív, aby jsme viděli, jak to jako funguje, nefunguje, jak jestli to ty lidi co... baví. Přesně, hlavně. co je potřeba třeba i pro příští jako vymakat. A pokud by teda, jsou tady nějaký uh, lidi z této oblasti a byl by o to zájem, budeme rádi, když nám dáte vědět, protože ta světná vazba je pro nás hrozně důležitá, co se takovejhle akcí týče a zase se úplně jako nechceme pouštět do zařizování pro najmu prostoru, aby se pak stalo to, že prostě nám sami, no, jakože… Jako, takže, takže A ty nájmy nejsou palovná záležitost, popravdě. Mm. Tak kdybyste chtěli takhle nějakou brněnskou akci, tak dejte určitě vědět. Jo, tohle je takový oťukávací kolečko, že my zjistíme, co to všechno obnáší, jestli se to jako vyplatí, nevyplatí. Zpětná vazba, přesně jako, jestli se to lidem líbí, nelíbí jak kdyby jsme viděli, že se líbí a že o to ten zájem je, což samozřejmě přesně jak říkala na ty určitě. Klidně sem do komentářů nám napište, jestli jste um, z Brna nebo od někuď. Já si myslím, že taky klíčové oblasti jsou Praha, Brno, Ostrava, Plzeň, Karlovy Vary, abys to měla prostě možná Liberec třeba ještě. A tak Liberec Liberce tady za hodinu. No. no. myslím si, že ty Vary, Plzeň, Brno. Brno a Olomouc si mají mezi sebou tak hoďku, no ani ne. A a pak ta ostrava, no. Takže jako tady z těch oblastí, jestli by třeba vám vyhovovaly víc, jestli třeba jste chtěli přijít na Patálie live, ale právě protože to je v Praze, tak jste nemohli, protože byste museli schánět hotel, něco bla, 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 tak nám dejte určitě vědět a už končíme opravdu a jdeme na epizodu. No máš ještě něco? Jo, ale já to strašně sluší zase. Ona yeah. přišla dneska ostříjana a já úplně, oh my god, pane bože. <laughs> tak jsem chtěla dát jenom tady shoutout to Lia, protože prostě she's, shout out me fucking gorgeous. A my máme dneska nabitý program, <laughs> takže jo. tam budem, já jsem se tam namala. By taky Děko, já jsem se dneska, dneska sluší. já jsem si dneska dala full make-up a protože jsem testovala nějaký nový štětce, co mi přišly. A dělala jsem se jako linku s tínem a jsem na sebe pišná, protože se mi konečně podařila. A tady tohleto ažkoliv to vypadá jako natural look, tak jsem ho dělala hodinu. Mm. Takže jsem se jako docela vyřádila. Tak jsem ráda, že vypadáme takhle pěkně, máme super plány před sebou a teď už teda se konečně pustíme do té nové epizody. Já která je... Jsem, no, je jenom, že ještě... jako, já jsem se takhle nefintila, že fakt jedu přímo od kadeřnice, jo? takže jako není to, že bych se já tak moc fintila, ale zítra jedu na svatbu, kde musím vypadat fakt krásně, takže prostě musí mi to vydržet, takže doufám, že nezmoknem dneska. Jo. Snad, jako... Snad ne, snad ne. Já jsem se teda fintila, protože jsem na to měla náladu tak. <laughs> já bych hezká dne. No. Tématem dnešní epizody uh, je ženská intuice. My jsme teda původně chtěli i jako mužskou intuici do toho zakomponovat, jenomže žádný kluk nám nenapsal. Protože ne, jako... podle mě kluci nemají intuici. Nemaj. Ne, tak tady tím odstartujeme tu, tu epizodu. Otázka, musíme vás pochválit. U poslední epizody jste byli ne, nezvykle aktivní a jako výborní. Takže takhle to má přesně vypadat, děti. A já mám hned házím dotaz do pléna, abyste mohli zase vyjádřit svůj názor. Já prostě si myslím, že kluci mají nějaký radar. Myslím si, že holky to máme trošičku víc, ale u těch kluků se mi už několikrát stalo, že oni mají radar na to, že poznají, že ta holka je single. Že prostě má kluka nějakou dobu, rozejdou se, ale je to třeba, že se rozejdou. A týden potom oni si všimnou, jako si všimnou že je single a prostě napíšou ti. Já, já nevím, jak je to možný, ale mně přijde, že si toho prostě všimnou. Hele, tak to, to já mám, jak, tak to nám dejte vědět, jestli to takhle no. máte, protože já jsem měla pocit, že teda kdykoliv jsem byla single, tak si o mě ani kol čert neopřel. A kdykoliv jsem se dala do tak to byla jedna nabídka za druhou. Jako. Jo. Hmm. No, tak nám dejte vědět, protože já mám tu zkušenost opravdu takovou, že byl rozchod a tak. do dne jsem měla v DM zprávu od kluky, který se mi líbil. A bylo to, že třeba jsme se seznámili... Já v té době byla zadaná, on se neozval. Uběhl rok, já jsem byla single a on se najednou ozval. A nebylo to, že bych prostě si dala na story, že jsem single, bitches, prostě vůbec, ano. že jo. Ty jo, nevím, tak to nám dejte první podklad ke komentáři. Můžete si je rozepsat, ty komentáře, a postupně nám na to odpovídat. A nebo můžete odpovídat jednotlivě na ty dotazy, ať máme víc těch komentářů. Přesně tak. A dejte nám like a subscribe, ale hlavně ten like, protože už jste to slyšeli, jak to, jak to funguje. Tak. tak můžeš číst první příběh, protože bude to zase založený na vašich příbězích, které se vám staly, díky nebo kdy se vám objevila nějaká intuice. My to přečteme, okomentujeme a takhle se to bude sypat. Já se teda přiznám, že um, tohle není úplně jako ta intuice background, to je spíš nevěra background, ale přišlo mi to zajímavé, tak jsem to tam uh -huh. zařadila. Ahoj holky, nejprve bych vám moc ráda poděkovala za to, co děláte. Vždy s nadšením čekám na nový díl a vaše tvorba je fakt super. Nevím, jestli tento příběh bude přesně zapadat k tomuto dílu, kdy budete nahrávat, ale dávám tomu šanci. Předem se omlouvám za jeho délku. Upozorňuji vás, všechny příběhy jsou extrémně dlouhé. <těk> Máme tady spisovatele mezi našimi posluchači. Přibližně okolo mých 18. narozenin jsem začala chodit s klukem, takovým typickým Freidkem, který hrál fotbal a chodil na právnickou fakultu. Když se na to zpětně dívám, tak ten vztah byl opravdu o ničem a vydržela jsem s tím tím chlapcem asi jeden a půl roku. Celou tu dobu jsem měla nějaké tušení, že to hraje na více stran, ale nikdy jsem to bohu... nikdy jsem na to bohužel neměla žádné důkazy. Bylo docela těžké to mít nějak pod kontrolou, protože jsme se výdali tak jednou za týden a bylo, stále, bylo to stále to samé dokola. Přespání u něj doma, kde bydlo státu a potom se mě snažil co nejdříve nějak dostat pryč z domu, protože měl svůj program. Nic se, sem, nic se mnou neplánoval a každý jsme si žili svůj život. Postupem času už mi to samozřejmě dost vadilo, ale byla jsem s ním už jen z nějakého zvyku. Každopádně jsem se s ním rozešla, ale tím příběh nekončí, ale začíná. Po nějaké době, co, co já po dvou letech, jsem se s ním začala opět bavit a proběhly opět nějaké intimnosti, ale tentokrát bez závazku. Nějakou dobu trvalo, ale nějakou... Já neumím číst, jako nějakou dobu to trvalo, ale v průběhu této doby jsem mu rozbil telefon, telefon a potřeboval na pár dnů nějaký půjčit. A mě samozřejmě napadla super věc a půjčila jsem mu můj náhradní telefon. To jsem ještě vůbec neměla pojmutí, co z toho vzejde. V této době, kdy jsem se s ním nezávazně vídala, se s ním chtěla vidět i moje kamarádka, která ho také znala už z dřívějška, když jsem s ním chodila. Nakonec se s ním sešla u něj doma, když jsem měla být i já, ale na poslední chvíli mi řekla něco v tom smyslu, že tam chce být sama. Bylo to už tehdy zvláštní, protože se mě ptala na otázky typu a to je to jako s ním dobrý, jo, že s ním spíš a takhle. Mimochodem, měli říct kamarádku, jako mě dvě, kdyby, jak kdy tě seznámila třeba s um, Emilem, mm -hmm. například, jako po těch letech, co mm -hmm. to. A ty bys mi řekla, jo, já si s ním jaký tak řeknu, OK, tak znáte se, není mm -hmm. problém, ale že bys mi řekla, já s ním chci být sama. No tak to bych tě hnala, normálně. Mm -hmm. Ještě kdyby viděla, že s ním spím. Víš, jakože mm -hmm. co to je za kamera, jakože co jí to vůbec napadne ti říct, jakože já s ním chci být sama. To jste no, no, děl... Taky by mi to bylo divné. To, co bych jako mm -hmm. řekla, mm, Cholčičko, ne. teď už ti nevěřím. Teď, teď Kdyby to tohle trošku... neřekla, tak bych tě nechala. Teď i jsi trošku nesrala do vlastní bod, děvče. No, tahle, tahle situace byla samozřejmě strašně zvláštní, ale nějak jsem toho dělala na hlavu, no tak pardon, ale... Bavila jsem se s nimi vesele dál a nikoho jsem nepodezřívala. Oba byly i na mé maturitním plese a potom odjeli nějak společně. Tuším, že říkal, že ji odveze domů. Ale já jsem byla tak naml, že mi to tu chvíli vůbec netrklo. Ale právě pár dnů po tom plese jsem se ptala i té kamarádky, jestli spolu něco neměli nějaký ten večer, co se viděli, ale prý nic. Chlapce jsem se ptala také, nekonkrétně na tu kamarádku, ale obecně, abych třeba něco nechytla, jestli si dává pozor. To, to vás, kluci, Jestli spíte s více do během toho, co se vydáte třeba s tou jednou a ta holka se vás na to ptá a nemáte ten kojtus prostě s kondomem, tak jí to radši řekněte. Předpokládám, že pokud to není nic závazného, tak ona se na vás nesesype prostě, ale nám holkám podle mě, pokud se takhle jako vydáme s někým, kdo se potenciálně vydá s někým jiným, tak nám opravdu záleží jenom na tom, aby jsme u nás nechytli nějakou syfilitídu, protože prostě... <laughs> to je jako, s tím se nechceš prostě crcat. Prostě klub přijde a odejde. Syfilis ti zůstane. Nebo hmm. ne kapavka, podle mě Kapavka zůstane. A, a už to nechceš. nemluvíme vůbec o HIV, to, takže. To prostě nechceš. Safety first, jo? To je stejné v auta. V autě vždycky si musíte dát prostě nějaký ten bezpečnostní pás. pás. Tak ty kondomy jsou pro vás ty bezpečnostní pásy. Chlapec mi potom telefon vrátil nějak pár dní po mé maturitní plese a nějakou dobu jsem ho nechala jen tak ležet. Nějak mi to nedalo a ten telefon jsem zapnul. Zjistila že jsem něco velmi zajímavého. Nechala si tam přihlášené všechny účty, všechny sociální sítě a tak mohla pustit do rozsáhlého pátrání po tom, co se dělo v ten čas, co jsme spolu chodili, nebo i to, co se dělo právě v té době, co jsme se opět výdali. Ten kluk jak debil. <laughs> <laughs> Pardon, ale... <laughs> ale to je to, že vždycky se na to přijde. Když má krátké nohy. Hmm? Tak. Dobře, už jsem s ním nechodila, ale ti dva, můj ex a ta moje kamarádka spolu spaly v té stejné době, když jsem s ním spala i já. Když jsem si vypsala všechny ty dny, tak on si nás normálně dával na střídačku, nebo jak se mu to hodilo, no prostě hnus. Prohrabala jsem se samozřejmě i do několika leté minulosti a nejvíce výstižná informace, kterou jsem se dočetla ve starých zprávách, byla asi ta, kde si psala s nějakou svojí kamarádkou, která ho nabádala k rozchodu se mnou, vzhledem k tomu, že mě podvádí. Oni na to odpověděli, jestli mi má napsat, že spí s tolika holkama, že by to nemohla ani spočítat a proto bychom se měli rozejít. Postupně jsem se tím prohrabala a nacházela spoustu dalších konverzací, který, spoustu dalších jiných věcí, konverzací, kde mě řeší, mluví o mě hnusně, nebo se sem tam objevila nějaká holka, se kterou spávali v době našeho vztahu. Ovšem, kdybych tady měla popisovat všechno, co jsem se v telefonu dočetla, byli bychom tu do zítřka. V té době, když, se tohle všechno, když, jsem se tohle všechno dozvěděla, měla mít ta kamarádka narozeniny, tak mě napadlo, že bych je oba mohla někam pozvat a konfrontovat je. Kamarádka dorazila na sraz včas, ale ten můj ex ne. Měl spoždění a mě by už další minuty s tou kamarádkou už, mě by ty další minuty s tou kamarádkou už stály moc velké úsilí tak jsem to na ní vyvalila a ona normálně nejdřív zapírala mě nějaký trapný výmluvy. Už jen z toho, jak vystupovala, bylo jasné, že očekává pruser. Nakonec se přiznala a začala se mi historicky omlouvat. Dávala se mi slušně zabrat protože mi nebylo fakt jasný, co jí vede k tomu spát se stejným klukem, se kterým jsem spala já a ona to celou dobu věděla. Bohužel chlapec moc zabrat nedostal vzhledem k tomu, že nedorazil na místo. Celé jsem to ale natočila a poslala mu to video. Nějak se nezmohla ani na reakci. Každopádně jsem ráda, že jsem to zjistila a mohla jsem se zbavit dvou toxických lidí v mém životě. Samozřejmě, že to trochu bolelo, ale naštěstí, jak jsem zjistila o té nevěře s takovým osupem, nebylo to tolik bolestivé. Děkuji za příběhu a mějte se hezky. Já jsem ti to zamkla, promiň. Já prostě žiju asi fakt jako, že v nějaký svojí bublině, ale já neznám nikoho, nebo neměla jsem pro mě žádnou kamarádku, která by umyslně šla, vyspát se se stejným klukem jako já. V se to stalo? Ty jo, nevím. co musíš mít za problém, abys tohletý kamarád kamarádce udělala? No, co se ti hodí v hlavě, víš? Jako, že to vůbec nemá nic společnost kamarád s kamarádstvím. Tam může podle mě být třeba nějaká, nějaký nevyřešený účty, že třeba ta, jako, že třeba v minulosti něco ta jedna mm -hmm. udělala tý druhý, ale už to berou tak, jako, že se to přešlo, ale ta jedna si to v sobě pořád nese jako tu zášť mm -hmm. a chce jí to vrátit. Nevím. Nikdy jsem v taky situaci nebyla. Naštěstí jsem ani nikdy neměla takovou osobu kolem sebe. Doufám, myslím. <laughs> Možná něco, co nevím, ale to je jako to. Ale tady je, to, tady je, přesně to, že ta holčina, už jí byl vlastně jedno ten kluk. Jakože hmm. tam už prostě nešlo o to, s kým on, že on spal s x dalšíma jinýma holkama, takže je vlastně jako jedno, že tam byla jedna navíc, ale tam jde spíš Bo o tu ten, no, no. O ten holčičí kodex. Nevím, no a další příběh se hezky týká Girl Power, která je velice důležitá, protože yes. prostě holky, jakože pokud se budou podkopávat nohy, to tak, jak to tady pak bude vypadat. Jo, akorát ty si poznačila jako trojku, to jo. je správně? Jo, já jsem mazala dvojku. Jo, dobře. Girl Power je důležitá, i když se, začát, i když se ze, ze začátku tak nemusí zdát. Ahoj holky, konečně možná mám čím přispět. Moje patálie šestého smyslu jdem na to. Pokud je to moc dlouhé, dopředu se když mi bylo asi 17 let, velice jsem sympatizovala s chlapcem, kterému bylo 19 a bydlelo skoro na druhé straně republiky. Psali jsme si každý den, volali, konverzace, spadaly do flirty témat a prostě člověk cítil, že mezi námi něco je. Jednou jsme podnikali takový větší výlet s tím, že poznám jeho partu kamarádů. Jelo se do Bratislavy autobusem, který jsme si pronajali. Zařídil mi přespání u jeho kamarádky v Brně, protože odtud se výjíždělo. Souhlasila jsem, protože mi tím dost ulehčil cestu. U holčiny, u holčiny, říkejme ji Renata, jsem spala a byla tam ještě jedna, tu pojmenu Eliška. Ráno jsme se všichni sešli v autobuse, chlapec mě objal a sedl se vedle mě, ale za a sedl si ne vedle mě, ale za mě. Oba jsme měli vedle sebe volné místo. Den byl celkově fajn, byla sranda, kamarádi byli taky super, ale celou dobu tady byl ten divný pocit vůči Renatě a Elišce. Když jsem se trochu oddělila a šli jsme s chlapcem sami vedle sebe, ať si taky popovídáme, když jsme konečně spolu, obě holky, se mě vrhali, obě holky na mě vrhaly nepříjemné pohledy. Já jela domů, čas plynul, chlapec, mě asi po půl roce, co jsme byli spolu, konečně navštívil u mě doma a poznal tak i rodiče. Všechno bylo krásné a v životě jsem se s nikým tak nenasmála jako s ním. Když odjel, bylo nám moc smutno a tak jsme si i více volali, koukali spolu na dálku na filmy a tak. Po čase konverzace začala být ne tak častá, chlapec začal být odtažitý, nechtěl si pořádně promluvit a když dojel do vedlejšího města, ani mi nedal vědět, že je tak blízko a mohli bychom se vidět. V podstatě mě vygoustoval. A tak to všechno hezké vyšumělo. Věděla jsem o tom, že za někým jezdil právě nedaleko od mého města, living his best life, bez země. Začal pak chodit s holkou, která měla navíc stejné jméno jako já. No to mě neskutečně vytočilo. Po dvou letech jsem se dozvěděla, že chlapec, zatímco chodil se mnou, chodil i s Renatou a Eliškou. Jim o mě říkal, že jsem jen kamarádka a mě zase, že jsou kamarádky ony a zbytečně žádlí a chtěli by s ním něco víc. Všechny tři jsme měli nějaký šestý smysl a něco je divně, protože všechny jsme s ním chodili tak nějak na tajňač šestý smysl, že něco je divně, protože všechny jsme s ním chodili tak nějak na tajnačku. S Renazou jsme se skontaktovali s tím, že nám to je moc líto, ta vzájemná nenávist vůči sobě, protože jsme nevěděli, co se tehdy děje. A pak jsme mu společně napsali hromadnou zprávu, co si o něm myslíme. Prostě girl power. I když to bylo po dvou letech, konečně jsme jsme nějaký zmatek po něm mohli uzavřít. A happy end nekončí. Chlapcova přítelkyně s mým jménem ho odkopla a nedávno měla svatbu s jeho nejlepším kamarádem. A to je konec. Krásný den, holky, mám vás ráda. Já jsem ho toho mi vypustila i ty konverzace, jako bylo to docela hustý. Jako ona psala, potom tady nečteme, mm. nebo tohle. Ale, ale, jako dobře si na něm jsme Máme to v mailu, když tak, mm. tak kdyby si to chtěla přečíst. Ale mně se to to líbí, jakože mně přijde, že poslední dobu, nebo ne poslední dobu, ale že obecně mezi holkama je nějaká jako nevyřešená záž, třeba aniž by se vědělo kvůli čemu. A, a je, myslím si, že velice fajn i pro nějaký klid, kdybyste toho člověka někde potkali, tak mít ty věci jako ujasněné a zeptat se, ale co jsem ti udělala nebo co byl jako problém tehdy a, a no, no, no to tam to no, a máte to vyřešený, děvčata, nebo ne to taky se může ptát, že to s váma nebude chtít řešit mm. ale, ale jako myslím si, že tohle je hezký ukazatel toho, že prostě girl power a, a chlapce dohnala karma <laughs> to milu. To je nejlepší, jo jo. když si ho sežere karma. Nebo neho, prostě obecně, když se lidi dožere karma. Když se lidi dožere karma. Tak jo, jdeme na další přívy. Ahoj, napíšu vám svou doslova aktuální patáli, protože jsem to akorát nezjistila. Vydala jsem se teď přibližně čtyři měsíce s jedním hochem, je to je jeden ze známějších českých streamerů. To je vedlejší, ale třeba by to mohlo diváky posluchačů poutat. Můžete hádat, můžete, takže můžete hádat v komentářích, o jakého českého známějšího streamera se jedná. No a bylo to všechno. Fajn, dostali jsme se i do toho stádia, že jsme si sdělovali naše životní traumata a kdo nám jak ublížil a tak podobně. Svěřil se mi, že, jsem mu, že mu ublížila jeho bývalá přítelkyně, tak jsem mu řekla příběh o tom, jak mě můj ex po čtyřech letech opustil kvůli také jeho ex a že se mnou nejednal na rovinu, ale tajil, že se s ní vídá. No a teď, když se se mnou rozcházel, tak řekl, že hlavně teď potřebuje být na vše sám. No a samozřejmě s ní do dvou týdnů začala chodit. Jako by, mě že ta, ta, věta, jako že chci být na všechno sám, je taková, taká klasika. Hmm. Jakože pokud vám řekne, já jsem jaky použila. A, ale, ale já jsem vlastně neměla jako s kým to tahat potom. Takže tam, tam já jsem ji použila, protože jsem ji opravdu chtěla být sama. Ale pokud tam cítíte nějaký, jakože. Šimry, šimry. Šimry, šimry přesně, že já chci být sám, no tak. Hmm. Chce, být, chce být, sám ještě v přítomnosti někoho jiného, ale dnes máma. Uh, jo, no jo. Takže jsme si navzájem tak nějak postižovali, svěřili se a výdali se dál. No abych to zkrátila, tak se mu pak staly v životě nějaký nepříjemný věci, takže chtěl být opravdu chvíli sám, což jsem normálně respektoval. Po nějaké době jsme se zase dohodli, že se sejdeme a on to na poslední chvíli zrušil, že na tom ještě není tak dobře, abychom se sešli. Tak jsem si řekla, že jednou udělám něco pěkného a dovezu mu jen tak na točku něco dobrého. No, potom jsem mi neozvalo tři týdny. Mrzelo mě to, ale nechala jsem to být, protože jsem ho nechtěla ještě nějak zatěžovat, když na tom nebyl dobře. Myslím, co se mu dělo. No a před pár dny se mi ozval, že se omluvá, že to bylo nevhodné, aby mi takhle přestalo psát, ale že je toho teď na něj prostě moc a musí všechno vyřešit a být hlavně na vše sám. To v tom slohu, kde vysvětloval, proč už se nechce výjde, napsal dvakrát a ještě řekl, že chápe, že to vypadá jako výmluvy. Takže záro, žárovička začala červeně blikat a já jsem si hned vzpomněla na tu situaci s mým ex-přítelem a moje intuici, intuice mi našeptávala, že je tahle situace až nějak podezřele podobná té, kterou jsem zažila. No a dnes, dva dny potom, co napsal, že teď potřebuje být sám, přidal na story fotku ze zamilovaného jeho ex přítelkyni. Po naučení pro chlapce, prosím vás, řekněte to aspoň na rovinu. Holky to ocení víc ještě, když se pak sami propálíte na Instagram story. Protože pro moji důvěru, až se začnu zase třeba s někým výdat, je tohle další krásný hřebíček do rakve. Hmm. A já to chápu, ale. To je hrozný, no. Jakože podle mě může se prostě stát, že se s někým výdáte a ta jiskra, která tam je, tak prostě najednou jako uhasne nebo že potkáte někoho jiného, mm. nebo že zrovna ta ex, která vám tak strašně ublížila předtím, tak se, tak se ozvá, protože k ní máte třeba ještě nějaký city, mm. protože to je naprosto normální, tak si řeknete, jo, tak, tak asi bychom to mohli třeba jako nějak vyzkoušet, ale aspoň to potom... Přijít a říct, a ne, že tady budete potom dávat na Instač jako zamilovaný. To bylo v jedné epizodě sexu, sexu ve městě, že vlastně, ne, jak se burger rozešel s Kerry na tom pouhý papírku, jakože, jak ji napsal, no. I'm sorry, I can't. Mm -hmm. tak oni tam pak vlastně rozebírali, že není žádný dobrý způsob, jak se rozejít, nebo nějak jako takhle, to volně překládám. A myšleno tak, že ty kluci se prostě toho rozchodu bojí, protože jako ví, že ty holky budou přesně jako hysterický nebo budou se jako snažit přemluvit že to změní a že jako všechno bude jinak a vlastně, že oni pak nevidí to východisko, jak se rozejí, nebo jak to teda ukončit, mm -hmm když ví, že ta holka třeba na ně zkusí něco takového a že vlastně oni neumí se pak vypořádat s těma jejíma emocema a tím, což je ale hrozně srabácký, prostě tak jestli jste tu holku měli někdy vůbec rádi, tak prostě hold, jako těch pár hodin to snad jako zvládnete, že jako bude brečet a jako tak vy, jako dobře musíte si přijmout to, že vy jste ty, který ji jako ublížují momentálně ale jestli jste o tom tak moc přesvědčený, že to teda jako je nejlepší pro se rozejít, tak si ale zatím stůjte a nechovejte se jak prostě kokoti. No. Hm. Jakože neexistuje dobrý čas pro rozchod, neexistuje dobrý způsob pro Pokud, pokud je to, tam... jedno stranej. Pokud je jednostranný a pokud to není jako, prostě není dobrý způsob přesně se rozjít přes sms takový, <laughs> ale myslím to tak, jako, že nikdy to nebude ideální prostředí a podmínky pro to se s někým rozejít, ale myslím si, že že prostě když budete mít tu jako důstojnost a, a, a aspoň tý holce dáte ten čas, tak jako můžete, to je prostě to maximum, co můžete hmm. udělat. A nikdo vás pak za to nemůže jako osočit, že jste se zachovali jak hulvat. Takže jo, chovejte se a, a nějaká no, upřímnost a pochopení a nebejt srap. Tak, <laughs> Další příběh. Uh, ahoj holky, přináším příběh, který se opravdu stal, ale doteď nechápu, jak je to možný. Asi opravdu nějaká ta holčičí intuice. Chodila jsem s jedním chlapcem asi tři roky, první láska znáte to. Když v roce 2020 přišel rozchod, byla jsem z toho úplně zdrcená a covid situace, kdy jsem to musela zvládnout sama zavřená doma, tomu úplně nepomohla. Procházela jsem si různými období. Nejdřív jsem si ex na všech sítích zablokovala, aby ho o pár dní později v noci po pár skleničkách vína zase odblokovala a projela mu fotky, co za tu dobu přidal. Vím, že to je to nejhorší, co můžete udělat, ale koukala jsem i na to, jaké holky začal sledovat. Za nějaký půl rok od našeho rozchodu jich bylo celkem dost, ale žádná ve mně nevyvolala pocit, že by mohla být mou následovnicí. Pak jsem tam ale uviděla jednu, která neumím to ani. Popsat, prostě vyzařovala. Když jsem viděla její profil, byla jsem naprosto přesvědčena, že to je ona, že za tou je něco víc a to je ta holka, která mě vystřídá. Neměla jsem k tomu žádný logický důvod, ale asi nějaká ta ženská intuice to odhadla. A odhadla to správně, protože co celá o měsíc později s ní začala přidávat zamilované fotky a doteď jsou spolu. Absolutně nechápu, jak je to možné, ale asi nějaký ten čestý smysl. No. PS, holky pokračujte v tom, co děláte, ani nevíte během kolika. Probrečených nocí jste mi dělali společnost a pomáhali mi usnout s že v tom nejsem sama a bude zase líp. Děkuji a posílám virtuální oběti. Oh, to je hezký. To je hezu. Ale teda hezu není. Já, mě to ale úplně děsí. Uh -huh. Jakože já třeba taky kolikrát, nebo pokud nás už posloucháte delší dobu, tak víte, že já jsem nikdy nebyl ten typ, který by takhle koukal někomu, kdo koho začal sledovat a takhle to vůbec ne, ale. Taky se mi stalo, že byla prostě jedna, o který hmm. jsem věděla a říkala jsem si, to, je... to hmm. je jasný. A pak jsem jeden den měla strašný šimry šimry a říkám, hmm. teda dneska se to stalo a fakt, že jo. Hmm. Já jsem tohle měla jako obdobně, už je to teda fakt jako strašně dávno, ale právě jsem se jako vydala s jedním klukem a ten kluk... Prostě vypadalo to jako, že jo, že spolu prostě budem. No, ale přesně jsem ho, že ho No a viděla jsem pak na, na, Instagramu, že, že začal sledovat jednu holku. Ale on byl jako takovej, že jako moc lidí nesledoval, víš? Jako, že bylo to takový, že a přesně jsem se na to podívala. Tak jsem hned jako věděla, dobře, tak tam to mohlo být tím, že jako by moc těch jako holek nesledoval. Jo, že... No, ale v tu chvíli, no, a samozřejmě se s ní prostě pak tahal, že jo, a už jsme se mi pak neviděli. Ale prostě byla ne. to jako holka, která mě vyšoupla z toho místa, k který já jsem, <laughs> nebo zaplať vám, že teda jsem tam jako <laughs> ve finále neskončila, jo, protože jako, teď už si na to kluk ani nespomenu, ale. Tenkrát si pamatuju, hmm. že to bylo zase přesně takový to, hm, tak tohle mě vystřídá prostě. Ne, ale to je podle mě hrozně častý tady to, že jakože máme hmm. vždycky nějaký hmm. ten pocit, že ta jedna ta bude prostě hmm. to ta a je problém. Oh, já jsem si teď hmm. vzpomněla, ještě na střední to bylo, tak taky jsme, jsme měli uh, s chlapcem takový neštěst, nešťastný období, kdy on už měl pomaturitě, no tak to bylo, že hurá akce, hurá kluby, hurá sranda, hmm. A já jsem prostě věděla, že tam je taky jako jedna holčina z jeho třídy, která by mohla představovat potenciální hrozbu. A upozorňovat, že jsme tu dobu spolu chodili. Mm. No a, a taky, že jo, když to bylo furt, že, jako, že jsem třeba jednou nějak, jsme byli v techtle a já jsem mu volala, kde je, mi to típnul, tak jsem mu volala znova a on mi pak, pak mi to zase nějak típnu a pak šel někdo kolem a řekl, no on tam sedí nahoře. S Janou třeba. Hmm. Jako v Rýgráčích a já. Tak to. Ne. Hmm. Hmm. A to fakt, jakože, ne, nevím, jestli spolu se jenom kamarádi dělali, nebo co, prostě hmm. spolu tam dělali v tom parku, ale, ale bylo to takový. No. A, a že tam bylo jako víc věcí, kdy jsem potom zjistila, že tam ta holčina jako hrála nějakou roli, um, nevím, do jaké míry. Um, vím, že my jsme spolu jako i byli jednu dobu, nebyli, tak hmm. jakože tam prostě vždycky, vždycky byla. Jinže to jsou takové ty holky, které jdou prostě přes mrtvoly. A já tady, já, tady, jako mluvím teď o holkách, který moc dobře ví, že ten kluk je s někým jiným, ale i tak ho tahají ven, i tak prostě mu vypisujou a jako já zase nechci znít tak, že prostě můj kluk má zakázáno si psát s jinou holkou nebo prostě se bavit s jinou holkou, ale to je přesně to, že jak já znám holky, tak prostě poznáš, jak jako ty holky fungují. A já tomu len tomu říkám, syndrom mrouskající kočky. A to jsou prostě taky ty holky, které jsou fakt jako zoufalí. A jdou přes ty mrtvoly jenom, aby toho kluka měli. Mm. A já to úplně nenávidím. A přesně je nejhorší, že mi přijde, že jak se tady bavíme o těch holčičích intuicích a že ty kluci žádnou jako nemá, tak oni tohle co, ale podle mě nejsou schopný prokouknout že ta holka je prostě no, tak, no, tak to, to je pravda, mm. no. Živí, že víš, mm. že oni budou říkat jako, ale ne, ne, se chce kamarádit. To, no, ale prostě ty mm. víš, že jako... Ty víš, že tam, no. že se jde pro to svoje. No. <laughs> no, ty a jako já jsem, to zase asi jako nepatří, ale já jsem potkala potom tu holčinu někde. Mm. A, a jak jsme se jako dali do řeče a já vím, že jsme se bavili o tom tehdy. Mm -hmm. A ona byla, byla jako v pohodě. Víš, že byla mm -hmm. taková prostě, mm -hmm. že o, tak byl, jako on byl sám, říkám, nebo nebyl sám. Mm -hmm. A ona, aha, to jsem jako nevěděla. Takže zase potom jako otázka na čí straně je ta mm -hmm. chyba vlastně, jestli že ty se tváříš, že s nikým nechodíš a pak se tady prostě namluváš mm -hmm. jako nějakou jinou kočičku. Mm -hmm. Zase tak mm -hmm. to neházíme všechno mm -hmm. na ty holky. Jo, jako jo, ale... No. Je, to, je to těžký, ty vztahy. Co světový mír? Ahoj holky, mám pro vás jeden příběh ze života, který se týká ženské intuice. Byla jsem s jedním chlapcem bez mála rok, ačkoliv to někomu nemusí připadat jako dlouhá doba, já byla přesvědčena, že si toho kluka jednou vezmu. Všechno bylo úplně v pohodě, ale z ničeho nic se mi do hlavy dostal nějaký našeptávač, který mi říkal, že něco špatně. Ačkoliv ze strany Filipa, jméno jsem změnila, k žádné viditelné změně nedošlo, já to tak prostě nějak cítila. Jednou už uh, spolu s našeptávačem jsem u něj byla, on vařil večeři, povídali jsme si a nic nenasvědčovalo tomu, že by se se mnou chystal rozejít. Po večeři samozřejmě přišel sex. Když probíhal, říkala jsem si, že to je jeden z nejhezčích sexů, závorce, fakt divný slovo, já vím, jaký jsme kdy měli. Když ovšem bylo povšem, on odešel do koupelny a já ležela v posteli a v tu chvíli jsem byla naprosto přesvědčená, že to bylo naposledy něco jako to nejhezčí na závěr. Za týden se se mnou skutečně rozešel, protože prý potřeboval být sám. No nic, není čas brečet nad rozlitým mlíkem, každopádně vám holky moc děkuju, vaše podcasty mi pomohly se dostat s tou nejhorší, mějte se fanfárově. To bolí. To je ono. Když si to představíš. Hmm Neměla jsi to někdy? Měla, jo. Hmm, nebo jako. Hmm, jako měla jsem, měla jsem to tak, že uh, byla takhle jedna kapitola, kdy vlastně došlo k tomu, že by bylo fajn jako mít každý teď jako rozjít ty naše cesty. Mm -hmm. A já jsem pak odjela někam pryč, a když jsem se vrátila, tak jsem pak za ní měla a bylo to úplně celý růžový, jakože fakt krásný, prostě, že jsme byli tam a tam a doma a zalezli v peřinách a ačkoliv bylo leto. A, a fakt to bylo jakože úplně přesně to, že nechceš, aby to jako nikdy skončilo. No a najednou vům jsme šli na oběd, já jsem pak jela domů a, a předtím, než jsem vodila domů, tak mi bylo oznámeno, že šlus. Takže hmm. jako by jo, ale ještě ten den, teda. Hmm. Jako až ten víkend. No, Ale to, to si taky myslím, že je takový... Já přemýšlím, jestli mně se tohle někdy vyloženě stalo. Jakože zase je hezký, že ti dá spojit ten pěkný sex na jako, že Takže neodcházíš prázdnou, víš co. <laughs> že máš aspoň vybráno do foroty a máš <laughs> jo, no. nějaký ten čas, prostě. Přesně. No, ale... Ale musí to být jako hrozný pocit, víš? Mm. Jako ležet v té posteli a, a fakt být přesvědčena. Ale, ale já si myslím, že tohle co zase není tak častý, že většinou, když než se dva rozejdou, tak třeba k tomu sexu už tolik nedochází. Mm. Že tam jako je nějaká, ne, že ale ne, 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 neapetit k tomu druhému a, a že většinou to spíš jako by je takhle, že potom mm. se tak, no my spolu nespíme, jako že what the hell is going on? Mm. A a pak, pak to jako nastane, nevím, je to... Tam podle mě, tak i tam ona psala, že no zase, že potřebuje být sám, no. To je nejlepší, to no. je, hele ty vole, tu větu, to je milu, stejně jako už nejsi moje priorita. To jsou prostě dvě věty, kterými, ud... jako taky jsem je slyšela. A utkvěly mi na mě v hlavě natolik, ty vole, že yeah. jako... Hele, to no, banger. jako myslím si, že tam prostě nedošlo v tomhle vztahu k ničemu jako závažnýmu, že přesně tam nebyly žádný jako důvody reální, proč se jako rozejít, ale nebo ne reálný, já nechci říkat, že to, že někdo se rozhodne, že prostě potřebuje být sám, nebo že toho člověka už nemiluje, není dostatečně reálný důvod, samozřejmě, že je, každý má svý důvody, ale že tam nebyl prostě nějaký jiný problém, víš? Že v tom nebyl nikdo jiný třeba. Jo, že tam nebyl problém přesně třeba s tím sexem nebo problém s něčím takovým, ale těch chlapec si řekl, že ještě si potřebuje něco zažít. Ty to by mi jak, potom, to by mi jako hmm. hodně chybělo. Hmm. Hmm. Ale já jsem ještě chtěla teď něco k tomu dodat a zapomněla jsem, protože tady zase miliarda stupňů, protože dneska prostě úplně odporný počasí. Ale uh -huh. no, nespomenu si nicméně. Tak když si. Jo, už vím, uh -huh. že mě jako celkově, já jsem chtěla říct jako, že mě zajímá, jak se stane, že prostě s někým seš, víš, že je toho člověka... Fakt k němu máš jako velký city, miluješ ho. Nebo takhle, pro mě jako slovo miluju tě je hodně vzácný a myslím si, že by se nemělo říkat na denní bázi, protože mm -hmm. pak se z toho stane jenom slovo a sama, sama jsem to tak měla a vím, že jsem jednou takhle použila v jedné jako oblasti tohleto a že jsem pak zjistila, že jsem tak vlastně vůbec necítila. Takže třeba my s Vojtou jsme si podle mě řekli, že se jako milujeme jednou, dvakrát. Hmm. A jakože od té doby je to takový, že jako máme se rodí, ale nebudu ti prostě říkat, že milou furt. No a, a, vlastně jako jindy to tak bylo, myslím si, že to je jako fajn, ale že vlastně, když fakt jako máš k někomu ty hluboké city, jak se vlastně stane, že zmizej? Prostě mě to přijde úplně strašně... Že se to nikdy nestalo? Jo, ale jako, cel, jako roz Obecně. Obecně. Že co co, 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 se prostě stane, že se to stane? Já s ním jak dement, já se omlouvám. A já, jako, Je že že u se jednoho, se to nestalo. U jednoho se mi to stalo tím stylem, že jsem vlastně nikdy jako tak rádu neměla. Mm. Že to bylo prostě nějaký poblouznění. A, a si asi, že to bylo jako, že mi ten člověk já si, že jako nestačil. Jakože. Mm že jsem prostě třeba potřeba jako chodit někam ven a on že bych chtěl být doma a že vlastně to začala být nuda, ale vlastně, jakože jestli tohle jsou důvody prostě proč někoho přestat mít tak rád, nebo že víš, jako celkově zamyslete se nad tím, jakože jak se stane to, že opravdu obecně máte k někomu tak strašně velký city. To bylo i v sexovém městě. A najednou prostě je to úplně, že vedle mm -hmm. toho člověka nechcete být, protože tam ty city už nejsou. Já si myslím, že u spousty, nebo že, že, tady to uh, je příčina spousty rozchodů, ale myslím si, což je zase můj laický názor, že se to stane tak, že přesně jste jako strašně zamilovaný první, já nevím, rok třeba, nebo nějakých prvních tady ty měsíce, že máte ty brejle, a pak ti spadnou ty brejle a začneš jako vnímat chyby toho druhého a ty máš pocit, že tak to automaticky značí, že ten člověk není pro mě a musí nějaký další přijít. Že se, neumí, že se podle mě spousta lidí třeba neumí vypořádat s tím, že nejsou, to říkáš vždycky Vojtko, to ty feťáci lásky, že prostě neustále potřebou být zásobovaný těma endorfinama a všema těma hormonama, který se s láskou pojí. A jakmile vlastně odejdou, což je naprosto přirozený, že odejdou, protože zaplať mu za to, že kdyby to tady bylo pořád, tak jak by jsme vypadali všichni, že by jsme byli totálně najetý, nikdo by nebyl schopný nic. Ale že oni vlastně, jakmile vyprchá tady to, tak a další. Já potřebuju prostě další dávku endorfinu a všech těch hormonů. A že z toho důvodu se třeba pak rozejdou, protože mají ten pocit, že když to teda není takhle fanfárový pořád, tak, tak to je špatně. To je mé teorie. Hmm? Ničím nepodložená. <laughs> Nebo trošku podložená panem Vojtkem. Zajímavé. Hmm? Můžu dál? Můžeš, já budu přemýšlet. Nevěrný přítel nebo nevěrná kamarádka? Ahoj holky, váš podcast poslouchám už od vašich úplných začátků na YouTube. Vždy se skvěle bavím nad všemi patáliemi, které zazní ve vašem podcastu. Ve spoustě z nich jsem se našla i já sama, proto se s vámi chci podělit o jednu z mých mnoha patálí, kterou když vypravím svým kamarádkám, tak se nestačí divit, co se vše může ve vztazích jak partnerských, tak nepartnerských dít. Vše to začalo nástupem na novou školu. V té době jsem prožívala svoji první lásku, která nebyla úplně růžová. Chlapec byl o trošku starší než já, ale na rozdíl ode mě už měl jisté zkušenosti se vztahy. Já v té době ještě žila v představě, že první láska je ta nejkrásnější. To mě samozřejmě s přibývajícím věkem opustilo. Už od začátku to bylo takové, že on byl ten vůdce všeho. Jak řekl, tak to i bylo. Byla jsem zamilovaná a nechtěla jsem o něj přijít, proto jsem vše dělala podle něj. Vše probíhá halo jako klasické dnešní vztahy, pomlčka, nevztahy. Když jste spolu a chlapec má naplněné všechny potřeby, tak jste pro něj vše. Jakmile se ale má vztah posunout, tak, veři, tak potřebuje volnost a svobodu. Tak to platilo i na veřejnosti. Před kamarády jsme byli pouze kamarádi, v soukromí to tak ale nebylo. S novou školou přichází i noví lidé. Mně vstoupila do života jedna sleč... Mě vstoupila do života jedna slečna. Byla to taková zábavná holka, která si uměla vždy ze všeho udělat srandu. Zároveň ale otvírala témata, která spousta lidí sdílí jen s nejbližším. Po pár měsících ve škole jsme se zblížili. Začali jsme se víc a víc bavit a udržovat kontakt i mimo školu. S tím je souviselo to, že jsme řešili kluky a naše vztahy. Vždy, když jsem jí říkala o mém vztahu, pomlčka vztahu, tak na chlapce nadávala, že je to debil, ať ho pošlu do háje. Klasický kamarád. <laughs> <laughs> Já ji ale neposlechla, klasika, <laughs> ostatně jako všechny okolo a měla dál růžový brýle. Postupně se mi začala motat do sou, kromého života. Seznámila jsem je s mými kamarádkami, mimo školu, s rodiči a i s chlapcem. Už od začátku na sebe je nadávali neustále do sebe, jeli, že se nemůžou vystát. Vždy, když jsem před nimi zmínila o tom druhém, tak začal koloběh nadávek na toho druhého. Prostě neslučitelné osoby. Jak už jsem zmínila, začala se začlňovat i do mého mimoškolního života. Neustále mi všichni moji kamarádi a hlavně mamka opakovali, že z ní mají špatný pocit. Měli nějakou intuici, že tohle není úplně holka, kterou je dobré si pouštět k tělu. Já ale byla naivní a její energie mě prostě bavila. To jsem taky měla takovou osobu ve svém taky. životě. Vše se ale rázem změnilo v moment, kdy se můj tehdejší chlapec a ona setkali na akci a začali se spolu bavit. Po té akci na sebe opět <laughs> Předem házely nedávky, které se pořád opakovaly. Ale co čert, nechtěl ti dva spolu začaly být v kontaktu? Výborný, What a surprise. <laughs> psali si a psali si hodně. Paradoxně veškerá má komunikace s chlapcem byla od té chvíle přeznit. Takhle to trvalo asi měsíc. Moje intuice mi samozřejmě říkal, že tohle není normální, ale její manipulativní schopnosti byly o dost silnější. Fole, to je úplně to znám. Byla schopná mi tvrdit, že mě má, byl, byla mi tvrdit, že mě má rád a že se to mezi námi zlepší. Během, to, co, během, toho se s ním ale scházela a lhala mi přes měsíc, kam po škole chodí. Dokázala si vymyslet neskutečné příběhy, které mi doteď trochu, které mi teď přijdou geniální a neprůstřelné. Během toho měsíce se stalo tolik bizarních příběhů, příběhů, s celou touhle situací spojenou, že by jsem se mohla upsat. Nabádala ho k tomu, aby mi psal a aby se ke mně choval jako dřív. Když jsem kvůli němu byla smutná, tak nadávala, jak se ke mně může někdo chovat takhle. A jak celá tahle situace skončila, ve finále mi bylo řečeno, že se mají rádi a že už to takhle dál nejde. Z jeho strany přišel klasický argument pro tuhle situaci, že jsme spolu přece nikdy pořádně nechodili a že už od začátku mi říkal, že potřebuje svobodu a volnost. Taky dostal. Táčkovi se nepřistřihli křidelka a už letěl do jiné budky. Se mi líbí. To je výborný. To je výborný. Pro mě to byl samozřejmě šok, protože jsem ji brala jako svoji kamarádku. Začali spolu chodit a tvrdila mi, že je to opravdu ten člověk, kterého má ráda. Vztah samozřejmě netrval ani rok. Co z toho vytěžili ty dva, netroufám si odpovědět. Ale mě to ujistilo v tom, že mamka, vaši nejbližší kamarádi a hlavně intuice je něco, co je dobré brát v úvahu. Už od začátku mi všichni říkali něco, co jsem jen slepě přehlížela, ať už ohledně chlapce nebo tehdejší kamarádky. Momentálně ani jeden z nich není v mém životě, za což jsem ráda. Dneska už se tomu směju. Vyprávím to spíš jako jednu vtipnou patáli. Ale v době, kdy se tohle dělo, mi upřímně do smíchu nebylo. Člověk přijde o dva blízké lidi, kterým věří. Dnes už vím, že důvěra je jak v partnerském, tak i přátelském vztahu jedna z nejdůležitějších složek a neměla by se rozdávat každému, kdo jde kolem, ale tomu, kdo se s vámi chová, kdo se k vám chová s úctou. A každý krok, který vám může ublížit, tak důkladně přehodnotí. Doufám, že vás moje patály alespoň z části pobavila. Tak, jako mě bavíte vaše. Mějte se hezky, mám vás ráda. Se líbí to s tou budkou. <laughs> Budka je skvělá. Ale to je, no, to je, Prostě mámy mají vždycky pravdu. Ne, jo. Nelíbí se nám to v pubertě, kdy nám ta máma říká, vem si tu čepici je zima, a pak opravdu ta máma pravdu, že venku je fakt zima, ale to jí to nikdy nepřiznáte. Mm -hmm. To jí nikdy jí to nepřiznáte, i když budete mi prostě zánět do těn, prostě zánět v uších. Si vám zima no. není tak máma nemá nikdy pravdu. Podle mě pak se to přehoupne tak kolem 20 let, že to začneš brát už tak jako, ta máma vlastně asi měla pravdu, teď i tenkrát a asi vždycky jí mít bude. A, a, je to tak, prostě poslouchejte ty maminky. To má mamka vždycky, hele, já teď si nespomenu na žádnou situaci konkrétní, ale vždycky mi tak něco řekla, já jsem s něčím přišla a máma, No, ale začala mi to tak jako nějak jako, ne, že rozmlouvat, ale zaházela tam jako, proč by to ne to. Jsem za půl roku třeba přišla, mami, ne, tak to nedopadlo. A máma, tak to řekni. A já, ne. A máma, řekni to. A já, ne. A máma, no řekni to. Já čekám. A já měla si pravdu. Jo, takže a fakt tady tohle s to máme s mojí mámou a s tou kamarádkou. Mně se teda nestalo něco takového, ale měla jsem taky ve svém životě člověka, který uh, na mě neměl dobrý vliv. I myslím si, že možná i ty zbáme mezi lidma, kterým se to jako úplně nezdálo. než myslím si, že i ty si jeden čas byla ta, která na mě <laughs> neměla dobrý vliv. A já úplně, oh ne, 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 já je tak, která mě krotí, Ale, ale právě jakože hodně, hodně lidí mi říkalo, ty ale nemám s toho nejlepší pocit. No taky, že měli pravdu, no, že prostě ten člověk nebyl ten pravý pro ten. Ale ono to je hrozně, hrozně těžký se vymanit z pařátu takových lidí. Já jsem měla takovou spolužačku a, a to je o to těžší, protože ty se s tím člověkem začneš bavit a oni, to, oni jsou přesně ty typy, který to umí. Oni si tě namotají jako pavouček. Se prostě chytnete do té sítě a nejdřív si říkáte jako, jo dobrý, sít vlastně pohodlná. A najednou ten pavouk prostě lezá, pak vás sežere zaživa. Pak vás vyplivne a vy zázrakem přežijete, jste zpátky v té sítě a říkáte si, jo vlastně je to docela v pohodě. A se další prostě domů se zase sežraný. A tohle to přesně jsem měla. A a to je fakt tak strašně těžký se z toho vymanit. Hmm. A já jsem tohle to přesně, přesně měla, jakože ne vůbec ty okolnosti jako byly jiný, ale měla jsem takovou osobu vedle sebe a bylo to přesně, že chvíli to byla nejlepší kamarádka a všichni to a přesně moje máma a kamarádi, co jsem měla ještě mimo, tak mi říkali, tyjo, ale jo, ale ty jsi jako zapomněla na to, co ti ta osoba ještě třeba před týdnem udělala a já, hmm. jo, ale to prostě mělo vysvětlení a teď už... Že jako... ty ty lidi ještě vlastně jako omlouváš. Jo, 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 a teď ona je vlastně skvělá, teď mi je ona úplně nejbližší, že protože to jsou ty lidi, který vás prostě nejvíc naslou, který vám nejvíc naslouchají, mají tam to porozumění, jsou tady pro vás, víš, že jsou to fakt ty lidi, který ale opravdu tím napíšete ve tři ráno a oni On jsou, takže vám dají ten, ten, pocit toho, že jako ty on fucking na mě záleží nebo mu. No a pak přijde, při první příležitosti, kdy vám můžou vrazit tu kudlu dozad, tak to přijde. A nejhorší je, že vy stejně na to pak zapomenete. Nebo ne zapomenete, ale já třeba si teď, doteď pamatuju všechny ty kudly dozad, ale v tu danou situaci to jakoby zapomeneš. No a jasně. A když na to zpětně koukáš, to jsou jak ty růžový brejle, to je prostě... A tohle je podle mě jako život s manipulátorama. No. To, to je moje kamarádka takhle chodila s holčinou a to byl blád, jako to je sociopatka, to, to, je, to je katastrofa, ta holka, ne ta moje kamarádka, ta holka, se kterou chodila. A to prostě bylo, ona mi kolikrát volala, že je prostě úplně bračába, z to v prdeli, říkám, jako prober se, prostě mm. tady tohle to není v pořádku, prostě ona káže vodu, pije víno, že třeba ona prostě ji by nadala za něco, co ta kamarádka udělala a ten den ještě šla udělala to taky a tak. A já mm. říkám, prostě fakt, ty stávej. Mm a vykašle se na to. Tak jo, tak jo, bum, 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 ty vás slovo Slovo zase ruka byla v rukávu a už jsme se zase to spolu táhli, A já úplně, ježiš, Bůh hmm. ti pomáhají, No. Takže opravdu, ono se to ale snadno řekne, no, a hůř dělá, jako, zase tady nechceme dělat, že jo, no, jste idioti, že se taháte s manipulátorama. Je to těžký, je to těžký. Jako mě pomoci, víme o čem, to, že jsem odešla z té školy. No, víme, no, o, prostě, o čem mluvíme. Jsem skončila tam. No. <laughs> Je to pravda, je to pravda. No tak, tak jo, tak to by bylo za nás všechno, já to pěkně ukončá krknutím. To bylo škytnutí. Aha. Víte, co máte dělat, kupujte stupenky, pokud stále jsou, nezapomeňte nám dát odběr na Hero Hero posledních pár dní. A tady taky odběr. Tady taky odběr. Ale posloucháte, to se mi líbí, když jsme to říkají posledně, tak najednou ty odběry skáčou. Hmm. Odběr, like, komentář follow na naše Instagramy nebo minimálně na podcast Patálie a my se na vás budeme těšit zase příště. Pa, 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 pa.